Sorry sakra, mě vás tomu nového dne. Dneska jsem si pro vás připravil, jak si stáhnout Stronghold Crusader první díl. A ještě k tomu vám dám takový bonus, jak si stáhnout Stronghold Crusader prostě jak na multiplayer. Multiplayer je trochu opravdu, mám tady pro vás dvě možnosti. Jdeme na to. Takže první, co tady máme, je to, že dobře, v popisku máte odkaz na to, prostě kde si tam můžete stáhnout. Tady to máte. Tady prostě v popisku máte odkaz na soubor, ten si stáhnete a otevřete. Necháte to vyextrahovat, extracting. A normálně v pohodě, prostě klídek. 2000 years later. Tak, lidi, už bych to tady měl a jo, v pohodě, takže otevře se vám tato složka a jo, tady v této složce máte různé věci, Acrobat Reader a tyhle věci. My klikneme na Autoplay. .exe. To si necháte udělat, nainstalujete, umíme každý, tak žádný kraky, nic takového, tak to bychom měli. Potom ještě budete mít v popisku stránku, kde si stáhnete teďka spíš se už můžeme vrhnout k tomu multiplayeru. Hru už byste měli mít stáhnutou, tak. Potom už se stačí jenom vrhnout, pokud byste chtěli hrát třeba s kamarády. Takže mám tady pro vás první, a to je Hamachi. OK, Hamachi, no. Hamachi, opravdu super věc, jenom z toho důvodu, že prostě se vám to hodí, když chcete hrát s kamarády, třeba takhle ten. Mám tady pomocníka, to vám potom ukážu. Tak, takže budeme si najít Game Ranger. Jo. Takže řeknu vám rozdíl z těch programů, takže tady si to stáhnete, prostě to máte v popisku. Tak a řeknu vám výhodu jako prostě Game Rangeru a Hamachi, tak počkejte. A to mám vlastně tady. Necháme si to spustit. Velká napětí. Dělej rychle. Tak. Nainstalujete Game Ranger, zaregistrujete se. Možná to pro vás bude chtít nějaký invite kód, ten tam nezadávejte, pouze pokud by vás někdo pozval. A potom a tady už vlastně se vám objeví tohle, takováhle tabulka. Tak, vy tady budete mít All Games, ale vy si dáte My Games a tady už prostě máte hry, které jsou stažené, potom se to tam nějak musíte přidat, tak. A takže maličko vás tím naučím, tady když dáte host, tak tady si můžete nastavit max player, kolik jich může být v té místnosti, tady description, takže popisek, tady jaká hra, Warcrafty, trojky, tady mám Strongholdy, Crusadery, Rise of Nationy a takhle. Takže takovýhle věci a dáte OK. Tak. A vždycky tady budete muset dát continue. Potom dáte, jakmile budete mít dostatek hráčů, kolik budete chtít, tak dáte start. Nemusí to být jako plný. Pokud máte na hráč daný skřivený jméno nějak, tak má pomalejší internet. Ale to někomu vadit nebude. Tak, další věc. Pokud se budete chtít připojit, tak ještě tady vás varu, takže tohle takový zelený tlačítko, to znamená, že prostě už se tam hraje, že tam už normálně hrajou tu hru. Tady to zámek znamená, to je jasný, zamknutá místnost a potom jsou ještě místnosti, kde jsou povoleni jenom vaši kamarádi, takže v pohodě. A to bychom měli. Tak, teďka přejdem k a Game Ranger má vlastně takovou tu výhodu, že můžete hrát s cizími lidmi. Teďka, ale když chcete hrát s kamarády, tak se to nějak moc nevyplatí, protože většinou vám to třeba ani fungovat nebude a některým to bude ve Strongholdech psát waiting for host. Tak, takže my se teďka vrhneme na lepší variantu, já to radši vypnu, vždycky vám to tady bude házet, jaký jsou nový místnosti. Tak. Nyní se vrhneme na mám tady svého kámoše Jirk Gamera, můžeš se odmutnout.
Halo. Jo, čus. Jistě. Takže mám tady svýho kámoše Irx Gamera, ano, jistě jsem si tady pro vás připravil teda menší překvápku, alespoň jeho kanál budete mít v popisku. A samozřejmě jsem si pro vás připravil to, že teďka vás zase naučím používat hamači, takže iPinu si prostě tady máte tady iPinku. A glance, který teďka přejíždím, tak tam bude iPinka, já ji samozřejmě vycenzuruju, nám obou, všechny iPinky vycenzuruju, celou svoji plochu vycenzuruju, kromě věcí a takhle. No a vlastně takhle to vlastně je úplně všechno. Tak, potom tady tu iPinu, co máte nahoře, tak stačí jenom zapnout Strongholdy Crusadery. Zapnete Strongholdy. Jirxi, taky zapínej Strongholdy. Už mám. Super. Ale připustím. Není to nic těžkého, zapnete, tady dáte více hráčů, já to mám v češtině, já jsem si totiž stáhnul tu češtinu, dáte více hráčů, tady je prostě mulťák. Tak, a teďka přijde ta jednoduchá věc. Tak, už to máš zaplý? Jo. Tak, semhle vyplníte iPinu svýho kamaráda, pokud jako chcete hrát. Prostě tady je ta iPina, rovnou už, já ji tady mám vypsanou, je to falešná iPina z hamači, tak tu tam Jirx, máš ji tam vyplněnou? Mám. Dobrý. Tak, pokud chcete být hostitel, jakože se na vás budou připojovat, tak se musí dát vaši kamarádi vaši iPinku. A port, no to se vůbec nestarejte, tak. Já dám hostitel, ale musí ten server být vytvořený, tak. Mně se to už tvoří a už se může připojit. Jirxi, připoj se. Wow. Samozřejmě to bude chviličku trvá, hned vás to nepřipojí. Tak a vidíte, jsme tady a potom, tak to už by bylo tak nějak všechno, si sem třeba nakládáme. Tyhle si sem prostě hodíme třeba. No a tady si už prostě můžete nastavovat věci, jako třeba takhle, souboje prachy, tady prostě počítač ve výhodě, takhle. No vážně nejlepší, co si napsal do chatu. A prostě jako v pohodě, no. Další tady máte ještě specialitu mulťáku, tak tady máte silné zdi, jakože nebudete moci dávat zdi jako u sebe, ale prostě chápete. Potom žádné krávy pro vrhání, to snad všichni chápem. Je taková neznámá technika, ale prostě vám to způsobí nemoc v hradu a vy si potom musíte stavět takový ty lékárny. Tak, žádní psy, to je takový ty psy v klecích. Žádný spěch, to znamená, že se nebudou verbovat vojáci ani nějaký způsob se nebude moci útočit, ani kdyby byly prostě dvě rasy u sebe. Tak, ale rychlost hry, to je úplně každému jasný. Automatické ukládání hry, nevím, kam se to ukládá, mě nikam, takže dobrý. Tak. Ale lidi, já tady už kliknu samotného Jirxe. Ono nejde. Takže lidi, to už by bylo tak nějak dá se říct úplně všechno k tomuto videu. Doufám, že se vám líbilo, zanechejte like, po případě odběr a zatím čus! Čus.